Dobrý, jaký to měl? Krásný pohřeb měl, opravdu krásný, Kapku. To je krásný čas. Krásně se dejchá. Každou takovou chvíli by si měl člověk pamatovat a schovat si na horší časy. A potom takovej ohřejváček na zimu. Ono už těch krás ubejvá, ale něco pořád ještě máme. Nějaký lesy nám zbyly, pivo máme dobrý. Někdy. Hlídej to, já jdu pro talíře. A holky, Karle? Holky máme nejkrásnější na světě. Kam se hrabou Španělky nebo Taliánky, většinou mají kozí nohy. Všim si, kolik těch našich holek chodí bez podprsenky. Všim. To je hezká móda, viď? Já jsem rád, že už to dorazilo i k nám na venkov.